Dobrý den, dámy a pánové. Jsem okresní školní inspektor a musím vám podat zprávu o nevídaných věcech a dějích, jichž jsem byl svědkem na své poslední inspekční cestě. V zapadlém místě našeho školního okresu nalezl jsem jisté stavení. V temném a hlubokém lese stála chaloupka čistěnká a úhledná. Na dveřích pak bylo lze spatřit i tento nápis. Madame Istar Halabába, státně koncesovaná kouzelnice, přírodní pohromy, škody na dobytku a jiné majetku, přičarování ženicha, jakož i jiná kouzla i čáry kulantně vyřizují. Též do domu. Buďte vítán, panáčku. Jsem Halabába. Jistě mě znáte z denního tisku a radiových zpráv. Velice mě těší, madam. Můj věk je více než 150. jar, ale jak vidno ještě svěží a čiperna. Zdědila jsem čarodějnickou živnost po svém panu otci, věhlasném kouzelníkovi jménem Rumpal Paša. A není vám tu smutno, madam, v takovém opuštěném místě? Nikoliv, mám tu svá zvířátka. Zde tento ušlechtilý bílý kozel se jmenuje Rudolf. Mé, dobrý den, ruku líbám. Mé. Dovede snad mluvit? Dovede se také proměnit v jakoukoliv podobu, zejména v obchodního cestujícího. V této podobě cestuji a pro svou paní přijímám zakázky. Je to odpovědný zaměstnanec a přítel. Vedle Rudolfa tráví svůj dlouhý věk v chaloupce také drak Verpanides. Pamatuje nejstarší doby země české a dovede naspaměť vyjmenovat i všechny přemyslovce i panovníky z rodu lucemburského. Ano. Pod jejich vládou prožil jsem svoje mladá léta. Bylo to krásné dětství. Jak vidno, je to již starší pán, vlastně drak. Na jeho ohnivém jazyku připalují si dřevorubci, kteří v lese pracují, svoje dýmky. A vidím tamhle ještě nějakou kočičku. To je můj kocourek Šmakovník. Je to zvíře moudré a učené jako málo který člověk. Dovede rovněž promluvit lidským hlasem. Kulíba. Ale nerad mluví, raději jen naslouchá, co si jiní povídají. Dbá velmi o svoje vzdělání a vždycky je ochoten se poučovat ti. To slyším velice rád, milost paní. Má také krásný rukopis, vede mi účetní knihy a vyřizuje obchodní dopisy. Podívejte jen, jaké má ohnivé oči. No ne, no ano. Ty svítí pod mě jako reflektory automobilu. Ušetřím hodně za elektřinu. Vzdělaná zvířata chválím. Mám je raději, madam, než různé žáky, darebáky a lajdáky, kteří se špatně učí a ledablé navštěvují školu. Ale už musím jít, jsem na inspekční cestě. Ano, děkuji vám za návštěvu, uctivé poručení vaší paní a přijďte zas. Nashledanou, milostivá. Ano, já jsem odešel a na místě jsem nezjistil, že madame Istar Halabába má kromě vzdělaných domácích zvířátek také dvě dítky. Jedno ve stáří 68 jar a druhé bylo o 2 léta mladší. Oba jsou to chlapci, pěkně vzrostlí a čiperní, ale vzhledem si nejsou nikterak podobni. Starší bratr Edudant je snáramně tlustý, široký jako soudek neboli bečka. Když ulehne ke spánku, tu zapraští pod ním těžká železná postel a když se ve spánku otočí na bok, je tu takový hluk, že obyvatelstvo v širém okolí se dívá starostlivě na oblohu, domnívajíc se, že přichází bouřka.
Naproti tomu můj mladší bratr Francimor je tenký jako tkanička nebo vlněná nit, kterou se vyšívá. Taky si oblíbil nosit křiklavě červený oděv. Často si tak říkám, po kom se ten chlapec vlastně zvedl, neboť jeho otec byl mohutný a široký junák. A také já jsem, jak se říká, hodně při těle. Prostě nevím. Matinka počala vrtět hlavou. Pořád vrtí hlavou a nepřestává. Není-liž to podivné? Proč pak vrtíš, matinko, hlavou? Ptáte se, proč vrtím hlavou, synáčkové moji? Inu, proto vrtím hlavou, protože to jsem na mou duši blázen. A proč bys, matinko, měla být i blázen? Volám zlé duchy a příšery a nějak mi to dlouho trvá, jako by se těm pekelným obludám nechtělo. Jindy přiletěli na to tata a teď, abych je musela prosit. A sotva se mi objeví, ani s nimi nemohu, jak se patří, porozprávět. Už se mi zase rozplývají a mizí. V čem to vězí, maminko? Dlouho jsem si to nemohla vysvětlit, ale teď jsem na to přišla. Koukám a vidím, že krás je prasklý a tak mi duchové tou skulinou unikají. Krás bylo takové železné kolo, na němž byly vymalovány všechny nebeské planety. Do toho krásu, neboli čarokruhu, stařinka vstupovala a v něm mocným hlasem pekelné příšery zaklínala a citírovala. Na to mocné slovo se pekelné obludy musely zjeviti a všem přáním čarodějnice vyhověti. Bude to potřebovat správky. Ach jo, zase budou útraty. Tudíž velím a káži vám, abyste krás uchopili každý z jedné strany, do města ho donesli a tam kováře vyhledali a jemu poručili, aby krás neboli čarokruh spravil. Počkejte si u toho, aby to bylo brzo hotovo, neboť já ten krás velmi nutně potřebuji. Ale to mi rádi učiníme. Francimore, chystej se na cestu. Půjdeme vás vyprovodit, mládenci. Ale nepůjdeme daleko, jen k rozcestí, tam, co stojí šibenice. Mé. A nestraťte se v tom širém světě. No. Nebojte se, milí přátelé. Už se těšíme, neboť jistě spatříme veliký kus světa a rozličné cizí kraje. Přešli mnohé hory, mnohé ploty přeskákali a řeky přebrodili, až konečně dospěli do velkého města, které se pyšnilo kostelem, obecní šatlavu a mnohými hostinci. Lid tam žil v míru a pokoji a prál si jenom o posvícení a velkých svácích. Ve městě vyhledali ihned kováře. Mistr Kovářský znalecky prohlédl krás, vykasal si rukávy a pustil se do díla. Edudant i Francimor se zájmem přihlíželi, jak kovářovi jde dílo od ruky. A tu přistoupil jsem k ním přísně a hned jsem také přísně pravil. Co je to příčestí minulé trpné? Kdo poví? Co prosím? Táži se, co je to příčestí minulé trpné a čekám včasnou odpověď. Ale my prosím nevíme, co je to příčestí minulé trpné. O to je mi pěkná věc. Tak veliké dítky se nevyznají v mluvnici. Do které školy chodíte? My jsme prosím do školy dosud vůbec nechodili a tudíž se ani v písmě, ani v mluvnici nevyznáme. To je to všem skandální věc. Já jsem okresní školní inspektor. Sdělte mi vaše jména, jakož i bydliště, všecko si poznamenám. My jsme prosím Francimor a Edudant, synové paní Isterhalabáby, státně koncesované čarodějnice. Ole, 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 ole.
Hovořil jsem s ní a o vás nepadlo ani slovo. Buďte si jistí, že učiním příslušné kroky. Příslušné kroky. Nahledanou. Příslušné kroky. Hulíbám. Tak, tedy kluci, krásně opravený, ale ten inspektor mi dělá starost. Z toho může vaše milostivá paní matinka mít pěknou porýzanici. No nic, ono je, jak se říká, všecko odsud až podsud. Ještě se to může k dobrému obrátit. Tu máte čarokruh a vyřiďte paní matince pěkné pozdravení. Nemohu brát žádného ohledu na úřední přípis. Když děti budou chodit do školy, kdo zůstane doma? Kdo bude hlídat dům, ošetřovat zvířata a chodit do lesa hledat čarodějné bílí? Já tadyhle platím ukrutné daně a nikdo nebere na mě ohled. Oni si ti páni myslí, že na ubohou vdovu si mohou dovolit, ale to jsou na omylu. Je mi známo, že se madam Halabába sebrala a došla si na úřad, aby to pánům, jak se patří, pověděla. Ale nebylo jí to nic platné, protože zákon je zákon a podle zákona musí každý chodit do školy. A tak nám nastal den, kdy se musíme odebrat do školy, abychom byli přítomni vyučování. Co tomu říkáš, Verpany Desi? Přeji vám, hoši, mnoho štěstí na dráze vědecké. Půjdeme vás vyprovodit. Aha, to si nedáme vzít, abychom vás do školy nevyprovodili. Vezmu ti, Francimore, kabelu s učením, aby ses nemusel příliš namáhat. Jež to si těla slabého, kdežto edudant si může nést svoje učení sám. My. Děkuji ti, Rudolfe. Vědění je moc. No, to, co se jednou naučíte, nikdo vám nemůže vzít. Podívejte se na mne. Protože jsem se v mládí dobře učil, přivedl jsem to tak daleko. Mám dobré místo u vaší paní matinky a kdybych o to místo přišel, nemusím si dělat starosti. Takový vzdělaný kocour jako já vždycky živobytí najde. Slibte mi, že ve škole budete pozorni a že také budete všech nařízení a předpisů dbáti. Budeme se snažit, milý šmakovníku. Jsem přesvědčen, že mne nezahambíte a že mi vždycky budete působit radost. Všechny děti se ohlíželi na nové žáky, kteří do třídy vstoupili. Protože byli největší ze třídy, přikázal jim pan učitel, že budou sedět v zadní lavici. To je utrpení, chodit do školy, brášku. Doposud jsme byli zvyklí svobodě. Mohli jsme si činit, co nám libo. Ale nyní musíme sedět. Ruce na lavici. Nesmíme se vrtět ani mluvit nahlas. Jinak nám hrozí přísné tresty. Musíme trpělivě čekat, až nás zvonek školníků vysvobodí. Ach jo. A taky se mi stýská po domově. Obávám se, že nám není pomoci. Ale možná, že ano. Vždyť přece umíme pár čarodějnických kousků a všelijakých kouzel. Což kdyby školníkův zvonek předčasně zazvonil a tak ukončil vyučování? To by nemělo být složité. Stačí přece pouze zastříhat ušima a vypláznout jazyk a zašeptat kouzelná slova. Abrkábr domine! Hurrah!
Funguje to! Pokud se pamatují, tak se to několikrát opakovalo. Všiml si toho pan řídící a káral proto školníka. Tenkrát si nikdo nepomyslil, že by to mohla být kouzla. Podníceni tímto úspěchem, který samozřejmě musím považovat i za darebáctví, počali si bratři vymýšlet ještě všelijaké jiné kousky k obveselení svému i svých spolužáků. Všechny děti, které toho času chodili do oné školy, vzpomínají ještě dnes na ta vyražení, která jim způsobili hoši staré čarodějnice. Milí žáci, přišlo léto a správa školy nařídila společný školní výlet. Odebereme se do půvabné krajiny, které vévodí malebná zřícenina hradu Krucemburku. K tomuto hradu ví, že se mnoho zkazek a pověstí a jeho pobořené zdi zdobí mnoho podpisů těch, kteří tento hrad navštívili. Francimore, to je výborné, ale je nutno, abychom se na tento výlet důkladně připravili. Matinka není doma, a tak bychom si mohli vypůjčit její dopravní koště. Když pak přišel tento den, tu sbor učitelský vyvedl žactvo ze tříd předškolní budovu. Pak přišel pan řídící, spočítal žáky a nařídil, aby se srovnali do páru. Jakmile se tak stalo, tu Edudant a Francimor nachystali čarodějnické koště. Kamarádi, spolužáci, chcete-li zažít nevídané věci, usedněte na násadu tohoto koštěte. Hurá! Já si sednu na přední konec, hole, a Francimore, ty zaujmi místo za ostatními dětmi. Pozor, pozor, ještě přehlédnu pasažéry. Hotovo. Čelem k lesu, zády k poště, startuj koště! Hurá, letíme! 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 Podívejte se, ta ves se podobá dřevěným domečkům z hračkářského krámu. Tamhle na nás mává pan řídící se sborem učitelským a dvěma zbylými žáčky, kteří nenasedli. A teď se dali do běhu po silnici. Nad mraky a lesem, s koštětem se nesem, hlásím vám hned, znám tenhle svět. Cestou krušnou, ale vzdušnou je náš let. Nad mraky a polem, přímo nebo kolem, dál zní náš hlas. Máme tu vzkaz, my jsme žactvo, žádné ptactvo, chyť si nás. Letíme, slyšíme, vzduchem výš a dál. Letíme, slyšíme, já jsem jeho rád. Kdo se drží mámy, není tady s námi. Letíme, slyšíme vzduchem výš a dál. Letíme, slyšíme, já jsem jeho král. Kdo se drží mámy, není tady s námi. Letíme, slyšíme, kdo pak by se bál? Ještě víš, Edudante,
ať využijeme příznivého větru. Zdá se mi, že na obzoru již vidím chmurnou siluetu hradu Krucemburg. Stanice Krucemburg, panstvo. Připravte se na přistání. Zaboř na ten palouk. Je tam nějaká restaurace. Tak pozor. Teď to trochu drcne. A jsme dole. Hurá! Vážené dámy, milí pánové, vítejte v naší restauraci u Trojky z mravů. Co si budete přát? Máte tu prosím garáž, pane restauratýre? Zajisté, mladý pane. Velím vám tedy, abyste se postaral o naše koště. Je třeba je očistit a uložit pečlivě v suché garáži. To se stane hned. Jen zavolám Podomka, pane. Dobře tedy, zatím přineste mě, mému bratrovi Francimorovi a všem ostatním dětem pokrmy a nápoje. Zajisté, pane. Mně prosím stačí tato tři zrnka rýže. Ano, pane. Oh, uf, už jsem si. Děkuji, bylo to dobré. Co pak nasytit vás? To je snadná věc. Ale teď se podívejte, jak chutná vašemu panu bratrovi. Je věru těžko obsluhovat hosta, který polkne celou husu anebo půlku vepře najednou. A to pořád křičí, že má hlad. Edu Dante. Co má? Pane restauratér tě prosí, aby si z další pokrmy neobjednával, protože už není co připravit ti. Neboť všechen dobytek i drůbež v celé vsi byla utracena. Celý rybník vyloven a všecko bylo upečeno a tobě je předloženo. Dobře tedy, jdu ven napažit a chvíli si lehnout a přeji si, aby mě nikdo nerušil. Myslím, že usnu zakrátko. Samozřejmě, pane. Edu Dante, vstávej. Zdá se, že přibyl do vesnice sbor učitelský s panem řídícím v čele a se dvěma žáčky, kteří mají samé jedničky a nechtěli proto letět na koštěti. No tak vstávej. Vítejte v Krucemburku, poutníci. Jaká byla cesta, pane řídící učiteli? Jeli jsme elektrikou, železnou dráhou, vozem i trakařem a přijíždíme teprve nyní k večeru hladovi a žíznivi. Chtěli jsme objednat pokrmy a nápoje, ale hostinský nám lítostivě oznámil, že už ničeho nemají, protože bylo všechno snědeno a vypito. Uděluji vám přísnou důtku za to, co jste provedli s čarodejním koštětem a varuji vás, aby se takové kousky už neopakovaly. Jinak vám snížím známku z mravu. Den se chýlil k západu a počalo se stmívat. Učitelé pomýšleli na návrat a počali svolávat děti. Avšak Edu Dan s Francimorem přemluvili spolužáky, aby i zpáteční cestu vykonali na čarodějném poštěti. Děti s jásotem uposlechli a zaujali svá místa. Hotovo! Čelem k lesu, zády k poště, startuj koště! Letíme rychlostí nejméně 300 km za hodinu a musíme zvýšit tempo, neboť se blíží bouře. Musíme vystoupat i s koštětem ještě o několik set metrů výše, abychom unikli bouří. Edu Dante, myslím, že jsi ztratil směr. Zdá se, že tomu tak je.
nebo to znamená, že koště trpí nějakou poruchou a proto se musíme odhodlat k nouzovému přistání. Držte se, školní mládeži! Ano! Tak, a jsme v nějakém teplém lese. Buďte opatrní. Jistě tento les v sobě kryje mnohou zlou a divokou zvěř. Nejlépe bude putovat tímto lesem tak dlouho, až dojdeme k lidskému příbytku, který by nám poskytl nocleh. To má je stále hustší. Držte se pohromadě, spolužáci. Je zde nebezpečno. Pozor, zdá se, že tu je mnoho dravé zvěře. Výpravo! Bude krátký odpočinek. A tobě, Francimore, velím, abys se vyšplhal na vysokou borovici a rozhlédl se po krajině, neuvidíš-li někde světla. Už lezu, veliteli, už lezu. Vidím světlo. Kde je vidíš? Počítám, že je to světlo vzdáleno asi dva uzle neboli námořní míle směrem severo-severovýchodním na 71. stupni počítáno podle poledníku Greenwichského. Výborně! Tak, a jde se. Seřaďte se do dvojic a jdeme. Raz, dva, raz, dva. La, la, la. Jaké světlo přichází jistě z této pusté paseky. Ajta, tam stojí rozsáhlý dům a jasné světlo září z oken toho panského sídla. Pozor, pozor, slyším jaký hluk. Někdo tam spí. Králové a knížata nemají nás moci. Moci. Jsme jak kravá zvířata. Máme den i v noci. Co vidíš za tím oknem, Francimore? Pozoruhodný pohled, bráško. Uvnitř kolem stolu sedí divoce zarostlí mužové. Pijí opojné nápoje z velikých hrnců. Hrnců. Které se v domácnosti užívají na vyvařování prádla. Prádla. A vysmolenými hrdly zpívají svou divokou píseň. Nesvíště náš. I slunce, hvězdy nás osvětlujou, kde my se jen ukážem, že nás jen šujou. Králové a knížata, věc jest nebezpečná. Loupežníci by mohli dětem ublížit. Bylo by asi lépe v tichosti odtáhnout. Ale pozor, pozor. Jeden z tlup loupežnické vyšel ze dveří. Jestli teď uvidí školní mládež. Hola, mocný vůdče, co to vidí oči mé? Jací to cizáci přišli k našemu příbytku? Snad nepřišli špehovat, aby nás vydali do rukou vládního vojska? A dáble! Do zbraně, kamarádi, jsme obklíčeni. Do zbraně! Pravotoč! Klíči zbraň! Vlevo, hled! Hurá! Vzácní loupežníci, nepřišli jsme, abychom vás zahubili nebo vám nějak jinak ublížili. Nejsme nepřátelé, aniž zvědové vládního vojska, nýbrž školní mládež, která zabloudila na výletě a nyní hledá přístřeší. Pravíte, že nejste nepřátelé aniž zvědové vládního vojska. Už jim s radostí slyší tuto zvěst, jenom mluvíte-li čistou pravdu. Vrdloužete-li, pak běda vám.
neboť já jsem strašný vůdce loupežníků, Celerini z Paparočí je zván. Ano! Mé jméno je známo v celém kraji a budí všude náramný strach. Nikoliv, generále, ujišťuji vás, že čistou pravdu mluvím. My toužíme pouze po odpočinku, neboť zítra máme počty, mluvnici a náboženství a nechceme zameškat vyučování. Pravíš-li a kážeš, že zítra máte počty, mluvnici a náboženství, pak jsem spokojen a boje s vámi nevyhledávám. Kokrheliny! Čeho žádáš, mocný vůdce? Velím tobě a káži, abys pro hosty připravil večeři a nocleh. Nechceš-li býti o hlavu kratší. Má se státi, jak tvoje vůle poroučí. A nyní zanechte mne o samotě a klidu. Neboť já chci v klidu rozjímati o svých slavných činech. Školní mládeži, všichni se po špičkách odeberte do vedlejší komnaty. Chystám se zabít berana a upéci ho na rožni, abych vám připravil večeři. A po jídle spát. To je příkaz. Druhého dne z rána, kdy školní mládež ještě spala, panoval před domem, který se nazýval Loupežnická beseda, čilý ruch. Loupežníci čistili zbraně a sedlali koně. Přímo hleď, už na koni seď, ať je šavle jako blesk. Znáš to, zase vyjedeme loupit. Klíci zbraň, sílu jako saň, pistole ať nezná stesk. Znáš to, nikdy se nedáme koupit. Vaše prachy, šperky, het, račte předat nám. Kdo vše předá, může kam chce jít. Yeah! Náš je lup, ty si něco kup, jestli na to budeš mít. Znáš to, loupežník se nerad dělí. Čelem vpřed, odvážně a hned, jsme černí jak hejno vran. Vážně a na rvačky nejsme skoupí. Směle v boj, nepoškodit zbroj, vypálit sto střelných ran. Pláš, krik, kdo se zdá, ten neprohloupí. Vaše prachy, šperky hned, račte předat nám. Kdo vše předá, může kam chce jít. Náš je lob, ty si něco kup, jestli na to budeš mít. Znáš to, lupiči jsou chlapi smělí. Přímo hleď, už na koni seď, ať je šavle jako blesk. Klíci zbraň, sílu jako saň, pistole ať nezná stesk. Želem vpřed, odvážně a hned, jsme černí jak hejno vran. Směle v boj, nepoškodit zbroj, vypálit sto střelných ran. Přímo hleď, už na koni seď. Z toho bylo zřejmo, že loupežnická tlupa se chystá na výpravu. Kokrheliny, okamžitě na to, tata, teď ke mně přiveď ty dva postarší školáky. Dle rozkazu skvostný generál stojí zde nedaleko. Edudante, Francimore, okamžitě sem. Volal jste nás, veliteli? Obdržel jsem zprávu, že velkopopovičtí kupci půjdou dnes večer na jarmark do pletených střímec. Moji zvědové mi zvěstují, že se budou ubírat kolem řeky Orinoka, přes pohoří Ponta del Gada a kolem hradu Kinčvartok. Rozhodl jsem se, že udeřím na ně plnou silou, rozpráším je a zmocním se jejich měšců. To je moje vznešená vůle. To je zajímavé. Ano, výborně. Už dávno mě žádná zpráva tak nepotěšila jako tato.
Po dobu své nepřítomnosti svěřuji vám tento dům a domácnost. Kruce jsem vám ustanovil svého věrného sluhu Kokrhelinýho. Ano, generále. Jenž je povinen všech vašich rozkazů dbáti a ve všem vám býti nápomocen. Rozkaz, generále. Doufám, že při svém návratu všecko v pořádku vynatrefím, jinak běda vám. Krutá moje pomsta by vás stihla. Blesky boží! Vůle vaše, o skvostný vůdce, je naším rozkazem. Učiníme všecko možné, abychom si zasloužili vaší milosti. To rád slyším. Ať všichni mužové sednou na koně a shromáždí se ku přehlídce. Jsem na vás hrd, moji stateční chlapci. Poklusem, pochod, peklo a vítězství. Peklo a vítězství. Pan loupežník Kokrhelíny mínil, že by se měl dát dům zatím do pořádku, neboť bylo už nejvýše na čase. Školní mládež chopila se té myšlenky a horlivě se dala do uklízení. K večeru byl dům čistý jako z kastličky a nikdo by neřekl, že je to pelech loupežnický. A pak nastal soumrak. Bylo by příjemné užít procházky po lese a nadýchat se čistého vzduchu. To je dobrý nápad, bratře. Holá, školní mládeži, sesaďte se hezky do dvojic, jdeme do lesa na vycházku. Jak tak jdou, najednou slyší krásnou hudbu. Někdo tu krásně hraje. Ale odkud ty zvuky přicházejí? Vyšli z lesa a uviděli rozsáhlou mítinu. Nad tou pasekou stál veliký měsíc a v jeho světle spatřili víly a rusálky, která se drží za ruce a tančí. Tancovali půvabně a dovedně jako nějaké baletky a děti se v prvním okamžiku domnívali, že tu předvádí své umění slečny od divadla. Nedaleko byl rybníček a na hrázi seděl jakýsi zelený dědeček a hudl na saxofon těm vílám do tance. Všichni se kochali tím krásným divadlem, ale za chvíli to kluky omrzelo a oni se počali vílám vysmívat. Pokřikovali na ně posměšná slova a vyplazovali na ně jazyk. Zkrátka, po způsobu klukovském kazili děvčatům hru. Víly to samozřejmě zpozorovali a počali žalovat své královně. Nechte nás! Oni nás nechtějí nechat! Kluci se na nás šklebí! Ať nás nechají! A netancuju! Už ani krůček. Fuj, fuj, nehrám. No to je nevkusné. Zakročte, královno. Žádáme vás, abyste odvedli svoje haranty a nechali nás na pokoji. Nebo se dopálím, popadnu smeták a namlátím vašim uličníkům, co se do nich vejde. Dovolte, to bychom si vyprosili. Svoje děti si trestáme sami. Máte ty děti pěkně zvedené. Je vidět, po kom jsou. Co se to opovažujete, osobo? Cože? Já nejsem u vás žádná osoba. Já jsem rozená Hopsandová, rozumíte? Můj otec byl majorem v armádě krále trpaslíků. No to je neslýchané chování! Dámy! Nebudeme se přece bavit i s těmi nevzdělanci. Jdeme domů. Jdeme, školní mládež. To je chování. Tak, a jsou pryč. Tak, a teď to máme. Co máme, zelený dědečku? No právě, že nic nemáme. A takhle do smrti nebudeme nic mít.
Ona totiž, ta královna Víl, si mě objedná, abych jim hrál v tom skákání. No, a když má přijít k placení, tak je v prachu. Sakulenský dílo. Kerej, oni jsou? Jako já. Já jsem takto zdejší vodník. Ale ono to hastrmanství za dnešních časů nevynáší a tak si přivydělávám hudbou. No a teď mám škodovat, jak račte vidět. Zadarmo jsem hrál. Podruhé si zas na mě přičte. No a moje jméno je Hugo Vodňanský. Velice nás těší. Vodňanský, Vodňanský, to jméno je mi nějak povědomé. Nemáte ve Vodňanech příbuzného? Já tam totiž znám nějakého pana Wasservogla. Takový pomenší se skřipcem. No budeď. Nebudu znát Wasservogla z Vodňan. Oskara Wasservogla. No to je můj strejda. Maminka od mý sestřednice je jeho švagrová. Náravně hodnej pán. No a pánové, když jsme se tak sešli, nechtěli byste mě poctit návštěvu v mém příbytku na dně tohoto rybníčka? Já bych vám ukázal svoje dušičky v hrníčku. Mám velkou sbírku. Oh, to jste velice laskav, ale neradi bychom vás obtěžovali. Vzácní páni, nedovolili byste mě, abych si jednoho chlapečka nebo holčičku stáhl do vody? Já bych si chtěl roznožit sbírku dušiček. To tedy ani nápad. No třeba tamhle toho malýho. No nevídáno, ono vám neubude. Odeď je takovej hubenej a mrňavej. Bez toho ve škole propadne. Vám to nic neudělá a já budu mít o jednu dušičku víc. No tak pojď, chlapče, neboj se. To nebude bolet. Jestli se toho opovážíte, pak vám vypiju rybník a vy budete na suchu. Ajajajajajajajaj. Oho! Výprava byla provázena plným zdarem. Podařilo se nám ukořistiti množství zlata. Zlata! Drahého kamení, jakož i kožešin, různého zboží osadnického, například pepře, nového koření, badiánu, šafránu a také fíků, sladkého dřeva, kokosových ořechů, ananasů a mnohých druhů sladkých kořalek. Kořalek! Oloupili jsme kupce o všecko. Zejména obyče, káči, diabola, čokoládu, obtisky a sbírky cizozemských známek. Nic jsme jim nenechali, ani mýdlo, pálený cukr, perník a bombóny, ani pohlednice, karty a knížky ke čtení. Svlékli jsme jim burnusy, kabáty i košile, zuli jim boty a nechali jim jen klobouky, aby nazí nedělali ostudu v městě. Ať žije náš velký vůdce! Ať žije! Budeme pít a hodovati 3 dny a 3 noci na oslavu velkého vítězství. Přiveďte mi oba mladé pány. Jsme tady, pane generále. Moji věrní, blíží se den velkého zápasu, zvaného Babiňského memoriálu. Rok co rok bojujeme s tlupou velkého náčelníka Šperhácia vrahomorského fotbalový zápas o primát tohoto kraje. Letošní zápas bude vybojován na horké půdě, to jest na hřišti domácího mužstva v Jindřichově Poříčí. Letošní zápas mne bohužel naplňuje truchlivými obavami. Naše mužstvo jest handicapováno, neboli oslabeno o 2 vynikající borce. Blesky boží! Což mají patřit oči mé na to, jak naše mužstvo bude zdeptáno a potřeno rozdílem třídy. To se snad nestane, protože mužstvo Celerínyho je jistě ve výtečné kondici. No dobrá. Ovšem musím se vás otázat, zdali byste nechtěli ony 2 borce nahradit. U sportu jsme vždy připraveni, generále. Nařizuji však, abyste se podrobili přísnému tréninku.
pod dozorem klubovního trenéra musíte běhat, skákat, plavat i boxovat. Boxovat? Berte prosím ohled na mou velmi tlustou postavu. Vezmi si příklad z bratra. Žádné naříkání. Málo jídla, velké tréninkové dávky. To jest má vůle. Zahynu, rozplynu se. Což pak Francimor tomu je, hej, je lehký jako pírko, rychlý jako vítr. Všechno jsem pečlivě sledoval a zapisoval. V ten slavný den ze všech stran proudili davy do Jindřichova poříčí, kdež byl velký stadion. Veškerá sedadla byla vyprodána. Ve hřišti byla hlava na hlavě. Účast přislíbil i král trpaslíků, šišlimák bohabojný se svým skvělým průvodem, generály a ministry s královnou a dvorními dámami. Také Hasterman, pan Hugo Vodňanský, poručil svůj rybník s celým zařízením pánu bohu a vydal se do Jindřichova poříčí. Podívejte se na toho tlusťocha na pravé spojce. Podle soupisky prý nějaký Edudant. A v bráně ta tkanička, to je prý jeho brácha, Francimor. Jak může vůbec celé Rýny takové hráče stavět? Potřeba je nejméně rozdílem třídy a cená trofej se ocne v rukou našich borců. Tak to jsou dosti hloupé řeči. Utiš se, zelený mužičku. Chovej se úctivě, nebo ti udělám z kloboučku límeček. Abych ti já neudělal z límečku klobouček, ty chudinko. Uklidněte se, pane, nebo vás vyvedu z hřiště. No tak to je mě moc divný, pane strážníku. Mně si všímáte, na mne si dovolujete, ačkoliv jsem si zaplatil vstupné a nikoho neobtěžuju. Nechci slyšet žádné řeči a odmlouvání netrpím, pane. Jaký řeči? Já nemám žádný řeči. Já mlčím a myslím si svý. Tady na ty lidi kolem se podívejte, co mají řeči. A mě nechte bejt. Já jsem protokolovaný vodník a daně mám v pořádku. Strážník se již chystal zatknout vodníka pro jeho drzou mluvu, když tu ozvaly se zvuky hymny. Pořadatelstvo vítalo krále trpaslíků. Strážník strnul v pozoru a přiložil ruku k přílbě. Hned na to dal soudce znamení k zápasu. Školní mládež, která provázela své spolužáky Edudanta a Francimora, se s pokřikem rozeběhla a usedla na lajnách, aby měla zápas z první ruky. Zdá se, že nominace pana Edudanta jest chybou, skvostní generále. Jak vidím, tento hráč nemůže stačit. Těžce dýchá, zůstává zpátky a Omerunu nezavadil. Mlčko Krheliny, sám vidím, že nejspíše zůstane odsouzen k úloze statisty. Za to Francimor se vyznamenává. Prvních 15 minut bylo mužstvo generála Celerinyho ve stavu obležení a rány na branku Francimorovu se jen sypaly. Avšak budiš ke cti tohoto borce řečeno, že obětavě hájil svoji svatyni. Ač nechodil dlouho do školy a nemohl se zocelit tělocvikem, byl mrštný jako gumový had, hned se rozvinul, hned se zase svinul do klubka a vrahomorčtí mohli střílet, jak chtěli, a nikdy se míč nezatřepetal v síti. Ovšem, pan Francimor v gólu ukazuje, že je skutečnou extra třídou. Soudce pískal už za sebou 30, ale Francimor ani jednu nepustil. To je úžasné, jak to svoje dlouhé a tenké tělo spletl v jednu síť, která zakryla celou branku. Vrahomorčtí sice proti tomu protestovali, ale v pravidlech nic není o tom psáno. Samozřejmě, gólman se svým tělem může dělat, co chce. Po těchto 15 minutách se konečně celerinčtí vyprostili z obležení a počali sami útočit. V 17. minutě dostal náhodou Edudant míč na nohu. Ačkoliv byl ve velké vzdálenosti od cizí branky,
přece mocnou ranou poslal míč do sítě. Nad tím gólem byla veliká radost v táboře celerinském a největší radost měl pan Vodňanský. Než se obecenstvo zpamatovalo, vstřelil Edudant druhou branku, nejkrásnější branku dne, ze zcela nemožné pozice. A od té chvíle vrahomorčtí zakolísali a ztratili svoje sebevědomí. V 37. minutě dostali třetí branku a těsně před koncem čtvrtou. Zelený dědeček, pan Hugo Vodňanský, druhou půlku zápasu již neuviděl. Rozradostněn těmi čtyřmi nádhernými brankami, které vsítil Edudant, odebral se do klubovní kantýny a tam pil na zdraví chrabrých bratrů Edudanta a Francimora. Neviděl, že Edudant poslal vrahomorským do sítě dalších 8 banánů a že čilý Francimor odvrátil opět 30. Bylo už dávno po zápase, když se zelený dědeček vymotal z kantýny a ubíral se lesem do svého vodního příbytku. Je, svíť, měsíčku, svíť. Vrahomort byl byť. Dnes je čtvrtek, zítra pátek. Dostal, dostal na kabátek. Tiše, páni, tiše. Edudant už píše. Píše na bránu nádhernou přízemní ránu. Francimor chrání svojí svatyni. To jste lidi neviděli, jak to váleli. Pluti moje zlatý. Po tom slavném vítězství mužstva generála Celerínyho z Papadočie nad 11. šperhácí a vrahomorského byli bratři Edudant a Francimor ctěni jako hrdinové. Po vítězném zápase dal si je zavolat sám král trpaslíků, šišlimák bohavojny. Milí hoši, milí športovči, která pak matka je na váš, na hrdiny, hrdá? Pověžte. Naší matinkou jest madam Istar Halbába, čarodějnice. Ach tak, vyzvíte miloš paní naši přátelskou poklonu, že takové hochy. A jaké ješt vaše jméno? Já jsem, prosím, Edudant Veličenstvo. A moje jméno jest Francimor. Velice dobře. Tato jména byš klidem mohla být i ozdobou kteréhokoliv účastníka poháru mistrů evropských zemí. Milí hoši, přeji vám mnoho sportovních i osobních úspěchů. Můj pomocník vám připne řád muchomůrky a střevlíka. To jež vysoké vyznamenání, jímž jste byli povýšeni do stavu šlechtického. A jeden každý trpašlík vám musí být ve všem nápomocen, kdybyste potřebovali pomoci. Brácho, dětem se líbí v loupežnickém sídle uprostřed hlubokého lesa, neboť tolik vyražení nikdy neužili. A po škole se jim vůbec nestýská. Ale co asi tomu řeknou rodiče, že se jim děti ztratili a že budou mít velké starosti, zdali se jim něco zlého nepřihodilo? Myslím, že poděkujeme pánům loupežníkům, zejména slavnému vůdci Celerinimu z Papadočie za pohostinství a že časně ráno, dřív než vyjde slunce, se vydáme na cestu k domovu. A pan
Pan generál Celeríny právě přichází. Skvostný generále, již přiblížil se den, kdy nám jest odcestovati a vám adie dáti. Mějte se tu nádherně a my nezapomeneme na vaši dobrotu. A také vám pošleme pohlednici s podpisem. Bláhově hovoříte, pane. Domníváte se, že Celeríny propustí kořist z rukou svých? O, pošetilá jest mluva vaše. Já jsem se takto ustanovil. Vy i váš bratr zůstanete zde, abyste za náš tým na zeleném trávníku vybojovali mnohé vítězství. Byl bych bídný pes, kdybych z rukou svých pustil tak zkušené borce a internacionály. A co se týče školních dítek, toto jest vůle má. Veškerá školní mládež, kterou příznivý osud dal do mé moci, zůstane zde, až rodiče neb jejich zástupci pošlou bohaté výkupné. Nestane-li se tak do ustanovené lhůty, pak všechny děti bídnou smrtí z tohoto světa sejdou. Tak to tedy, o bídná stvůro! Tak to hodláš porušiti svaté právo pohostinství? To je tvá pravá tvář, černý ďáble! Co se to opovažuješ, cháme bídný? Bídníci, budete pikati za to, že jste se opovážili vmetnout ti tato drzá slova ve tvář Celerínyho z Papadočie. Jeho slavné jméno budí hrůzu v celém širém kraji. Hora stráže, kokrheliny! Jsme tu skvostní a stateční veliteli, poroučej. Tyto dva povstalce uvrhneš do vězení. Do vězení? Hlubokého 5 sáhů a 8 coulů, kam paprsek sluneční nepronikne. A tam je budete krmit ranami a napájeti urážkami. Urážkami? Tam budou úpěti 48 dní a tolikéž nocí a po uplynutí této lhůty skončí život svůj v nejhroznějších mukách. Mukách? Aby všem bylo zjevno, že nelze beztrestně urážeti slavného vůdce Celerínyho z Papadočie. Chopte se jí! Rozkaz, skvostný generále. Lupečníci přiskočili k bratrům Edudantovi a Francimorovi, spoutali železnými řetězy a na nohy jim připjali olověnou kouli 50 kilogramů těžkou. To je zcela proti školnímu řádu. Teď, holoubkové, půjdete temnou chodbou, na jejímž konci je tajný knoflík. Ten stisknu a otevřou se padací dveře, které tvoří vchod do vězení 5 sáhů a 8 coulů hlubokého. Do tohoto vězení vás strčíme a dveře uzavřeme. Pěkná polízanice, bratře. Jsme sice vycvičeni v kouzelnickém umění, ale neznáme slova, která lámou okovy a otevírají dveře žaláře. Tak vidím, frau Cimore, že jsme ztraceni. Je konec svobodných dnů a temný je čas. Těchto čelářníků a drsný hlas. A jenom chlad tiché úpění přitrzlý písko krys. V temnotě musíme mřít a krutý je hlad. A chtělo se nám tak žít, se smát. Teď se sluven z toho vězení jistě nenašel bys. Jenom král, ten kdyby přikázal. Jenom král, ten by nás rozvázal. Co ví o vězeních a o těch dobou, o těch dobou, co jsou. Je konec veselých cest
a všehlídných her. A strach už začal jsem lézt z těch černých děr. A jenom chlad, tiché úpění, přidrzlý písk od krys. Sám cestu ven z toho vězení jistě nenašel bys. Edudante, Edudante, vzpomněl jsem si na krále trpaslíků, který nás za skvělou hru na zeleném trávníku vyznamenal řádem Muchomůrky a Střevlíka. Slíbil nám přece svou milostivou pomoc v každém případě. To hned ověříme. Králi šišlimáku bohabojný. Čeho žádáte? Tvorové ličtí. Pohlejte na tyto okovy, vaše drobné veličenstvo. Ve svém trápení o pomoc vás vyzývám. Slíbil jsem vám pomoc v každé případnosti a slibu svému dostojím. Dobře tedy, nejdříve tlesknu. To je dobré kouzlo. Je zde plno trpaslíků, musím dát pozor, abych na některého nešlápl. Zbavte je pout! Hurá, sláva, jsme volní! Ale kde je král a jeho poddaní? Koukám, že zmizeli stejně rychle, jako se objevili. Nyní půjdeme osvobodit školní mládež. Nešlechetný celerený kázalí pevně uzavřít do železných klecí, jako nějakou zvěř. Nyní vás, mládež, osvobodíme. Hurá! Ale ukraďte svou radost. A čiňte, co vám bude přikázáno. A ticho, aby se loupežníci nevzbudili. Hurá! Zde v loupežnickém skladišti lupiči schromažďují odcizené zboží. Stojí tam také neméně než 50 nových motocyklů a každý ten stroj je opatřen pobočnou korbou pro pasažéra. Zmocněte se strojů a v tichosti je vyveďte před dům. Sidecary jsou opatřeny benzínem. Tedy nasedejte. A jedeme. Mně se zdá, jako by se mně zdálo, že něco drnčí. Oh, co by drnčelo, skvostný generále? Nic nedrnčí, leda, že tvoje vznešené hrdlo chrápe. Dobře, tedy tak. Kokrelin? Opravdu se mi zdá, jako by se mně zdálo, že něco drnčí. Co by drnčelo, skvostní generále? Sám chrápeš na celý barák a sebe samotného budíš. Promýšlíš, že chrápu, to kosi chrápu. Já opravdu myslím, že něco drnčí. Kokrliny, lesky boží, kývol čask, u všech rohaty, zase se mi zdá, jako by se mi stálo, že něco drnčí. Skvostní generále, pořád bouříš a nikomu spátí nedáš 1000 váter a hromů. Ještě říkám, že nic nedrnčí, ale brž ty ráčíš chrápati, pak buď spokojen. To je pořád vyrušování.
poslušně hlásím, skvostný generále, že naši zajatci se zmocnili motocyklů a pod vedením Edudanta a Francivora se dali na útěk. Co to slyší uši mé? Peklo a skáza. Krucinál Fagot Himmelherdek Nochamol Hromděťok. Jak je to možné? Okamžitě než se troubí poplach. Poplach, nástup ve zbrani, osedlat koně. Čtyřstupem vpravo bok, vlevo čelem, k podstě zbraň, vlevo zatočit poklusem poklus. Peklo a vítězství. Peklo a vítězství. Za chvilku budeme je mít ve své moci a pak těžce budou pykati za svou proradnost. Kupředu, moji věrní! Lupiči jsou nám v potách! Přidejte plyn! Přidejte, nebo nás doženou! Pobítěte koně v čval! Byl jsem v té chvíli na dohled a viděl jsem, jak školní mládež přidala rychlosti a motocykly letěly dopředu jako šipky. Ale i loupežníci pobídli koně, aby dostihli své oběti. I byla cesta necesta, houštím a roštím, roklinami a úžlabinami, přes kopce i doliny, přes 7 potoků a 7 plotů. Pozor, loupežníci jsou na vpatách. Zdejte se, bídníci. Někdy. Přidejte plyn, školní mládeži, a tím zmizíme z očí. Pobídněte koně, žeňte se jako bouře, jako vichr, jako blesk. Už nás dohánějí, šovíře na dosah ruky. Ale zrychlit nemůžeme, neboť motory jsou rozpáleny a bojím se, že se zavaří. Mám vás, bídná verbeži, kéž vás stihne pomsta má. Patří ti oči mé na to, jak naše mužstvo bude zdeptáno a potřeno rozdílem třídy. To se snad nestane, protože mužstvo Celerínyho je jistě ve výtečné kondici. No dobrá, ovšem musím se vás otázat, zdali byste nechtěli ony dva borce nahradit. Ku startu jsme vždy připraveni, generále. Nařizuji však, abyste se podrobili přísnému tréninku. Pod dozorem klubovního trenéra musíte běhat, skákat, plavat i boxovat. Boxovat? Berte prosím ohled na mou velmi tlustou postavu. Vezmi si příklad z bratra. Žádné naříkání. Málo jídla, velké tréninkové dávky. To jest má vůle. Zahynu, rozplynu se. Což pak Francimor tomu je, hej, je lehký jako pírko, rychlý jako vítr. Všechno jsem pečlivě sledoval a zapisoval. V ten slavný den ze všech stran proudili davy do Jindřichova poříčí, kdež byl velký stadion. Veškerá sedadla byla vyprodána. Ve hřišti byla hlava na hlavě. Účast přislíbil i král trpaslíků, šišlimák bohabojný se svým skvělým průvodem, generály a ministry s královnou a dvorními dámami.
Také Hasterman, pan Hugo Vodňanský, poručil svůj rybník s celým zařízením Pánu Bohu a vydal se do Jindřichova poříči. Podívejte se na toho tlusťocha na pravé spojce. Podle soupisky prý nějaký Edudant. A v bráně ta tkanička, to je prý jeho brácha, Francimor. Jak může vůbec celé Riny takové hráče stavět? Potřeba je nejméně rozdílem třídy a cená trofej se odstne v rukou našich borců. Tak to jsou dosti hloupé řeči. Utiš se, zelený mužičku. Chovej se úctivě, nebo ti udělám z kloboučku límeček. Abych ti já neudělal z límečku klobouček, ty chudinko. Uklidněte se, pane, nebo vás vyvedu z hřiště. No tak to je mě moc divný, pane strážníku. Mně si všímáte, na mne si dovolujete, ačkoliv jsem si zaplatil vstupné a nikoho neobtěžuju. Nechci slyšet žádné řeči a odmlouvání netrpím, pane. Jaký řeči? Já nemám žádný řeči. Já mlčím a myslím si svý. Tady na ty lidi kolem se podívejte, co mají řeči. A mě nechte bejt. Já jsem protokolovaný vodník a daně mám v pořádku. Strážník se již chystal zatknout vodníka pro jeho drzou mluvu, když tu ozvaly se zvuky hymny. Pořadatelstvo vítalo krále trpaslíků. Strážník strnul v pozoru a přiložil ruku k přílbě. Hned na to dal soudce znamení k zápasu. Školní mládež, která provázela své spolužáky Edudanta a Francimora, se s pokřikem rozeběhla a usedla na lajnách, aby měla zápas z první ruky. Zdá se, že nominace pana Edudanta jest chybou, skvostní generále. Jak vidím, tento hráč nemůže stačit. Těžce dýchá, zůstává zpátky a Omerunu nezavadil. Mlčko, Korheliny, sám vidím, že nejspíše zůstane odsouzen k úloze statisty. Za to Francimor se vyznamenává. Prvních 15 minut bylo mužstvo generála Celerinyho ve stavu obležení a rány na branku Francimorovu se jen sypaly. Avšak budiš ke cti tohoto borce řečeno, že obětavě hájil svoji svatyni. Ač nechodil dlouho do školy a nemohl se zocelit tělocvikem, byl mrštný jako gumový had, hned se rozvinul, hned se zase svinul do klubka a vrahomorčtí mohli střílet, jak chtěli, a nikdy se míč nezatřepetal v síti. Ovšem, pan Francimor v gólu ukazuje, že je skutečnou extra třídou. Soudce pískal už za sebou 30, ale Francimor ani jednu nepustil. To je úžasné, jak to svoje dlouhé a tenké tělo spletl v jednu síť, která zakryla celou branku. Vrahomorčtí sice proti tomu protestovali, ale v pravidlech nic není o tom psáno. Samozřejmě, gólman se svým tělem může dělat, co chce. Po těchto 15 minutách se konečně celerinčtí vyprostili z obležení a počali sami útočit. V 17. minutě dostal náhodou Edudant míč na nohu. Ačkoliv byl ve velké vzdálenosti od cizí branky, přece mocnou ranou poslal míč do sítě. Nad tím gólem byla veliká radost v táboře celerinském a největší radost měl pan Vodňanský. Než se obecenstvo zpamatovalo, vstřelil Edudant druhou branku, nejkrásnější branku dne, ze zcela nemožné pozice. A od té chvíle vrahomorčtí zakolísali a ztratili svoje sebevědomí. V 37. minutě dostali třetí branku a těsně před koncem čtvrtou. Zelený dědeček, pan Hugo Vodňanský, druhou půlku zápasu již neuviděl. Rozradostněn těmi čtyřmi nádhernými brankami, které vsítil Edudant, odebral se do klubovní kantýny a tam pil na zdraví chrabrých bratrů Edudanta a Francimora. Neviděl, že Edudant poslal vrahomorským do sítě dalších 8 banánů a že čilý Francimor odvrátil opět 30.
Bylo už dávno po zápase, když se zelený dědeček vymotal z kantýny a ubíral se lesem do svého vodního příbytku. Je, svít, měsíčku, svít. Vrahomort byl byť. Dnes je čtvrtek, zítra pátek. Dostal, dostal na kabátek. Tiše, páni, tiše. Edudant už píše. Píše na bránu nádhernou přízemní ránu. Francimor chrání svoji svatyni. To jste lidi neviděli, jak to váleli. Pluti moje zlatý. Po tom slavném vítězství mužstva generála Celerínyho z Papadočie nad jedenáctkou šperhácí a Vrahomorského byli bratři Edudant a Francimor ctěni jako hrdinové. Po vítězném zápase dal si je zavolat sám král trpaslíků Šišlimák Bohabojny. Milí hoši, milí športovči, která pak matka je na váš, na hrdiny, hrdá? Pověžte. Naší matinkou jest madam Istar Halbába, čarodějnice. Ach tak, vizíte miloš paní naši přátelskou poklonu, že takové hochy. A jaké ješt vaše jméno? Já jsem, prosím, Edudant Veličenstvo. A moje jméno jest Francimor. Velice dobře. Tato jména byš klidem mohla být i ozdobou kteréhokoliv účastníka poháru mistrů evropských zemí. Milí hoši, přeji vám mnoho sportovních i osobních úspěchů. Můj pomocník vám připne řád muchomůrky a střevlíka. To jež vysoké vyznamenání, jimž jste byli povýšeni do stavu šlechtického. A jeden každý trpašlík vám musí být ve všem nápomocen, kdybyste potřebovali pomoci. Brácho, dětem se líbí v loupežnickém sídle uprostřed hlubokého lesa, neboť tolik vyražení nikdy neožili. A po škole se jim vůbec nestýská. Ale co asi tomu řeknou rodiče, že se jim děti ztratili a že budou mít velké starosti, zdali se jim něco zlého nepřihodilo. Myslím, že poděkujeme pánům loupežníkům, zejména slavnému vůdci Celerinimu z Papadočie za pohostinství a že časně ráno, dřív než vyjde slunce, se vydáme na cestu k domovu. A pan generál Celeríny právě přichází. Skvostný generále, již přiblížil se den, kdy nám jest odcestovati a vám adie dáti. Mějte se tu nádherně a my nezapomeneme na vaši dobrotu a také vám pošleme pohlednici s podpisem. Bláhově hovoříte, pane. Domníváte se, že Celeríny propustí kořist z rukou svých? O, pošetilá jest mluva vaše. Já jsem se takto ustanovil. Vy i váš bratr zůstanete zde, abyste za náš tým na zeleném trávníku vybojovali mnohé vítězství. Byl bych bídný pes, kdybych z rukou svých pustil tak zkušené borce a internacionály. A co se týče školních dítek, toto jest vůle má. Veškerá školní mládež, kterou příznivý osud dal do mé moci, zůstane zde, až rodiče neb jejich zástupci pošlou bohaté výkupné. Nestane-li se tak do ustanovené lhůty, pak všechny děti bídnou smrtí z tohoto světa sejdou. Tak to tedy, o bídná stvůro! Tak to hodláš porušit svaté právo pohostinství? To je tvá pravá tvář, černý ďáble! Co se to opovažuješ, cháme bídný?
Vidníci, budete pikati za to, že jste se ho povážili vmetnout ti tato drzá slova ve tvář Celerínyho z Papadočie. Jeho slavné jméno budí hrůzu v celém širém kraji. Hora stráže, Kokrheliny! Jsme tu skvostní a stateční veliteli, poroučej. Tyto dva povstalce uvrhneš do vězení. Do vězení? Hlubokého 5 sáhů a 8 coulů, kam paprsek sluneční nepronikne. A tam je budete krmit ranami a napájeti urážkami. Urážkami? Tam budou úpěti 48 dní a tolikéž nocí a po uplynutí této lhůty skončí život svůj v nejhroznějších mukách. Mukách? Aby všem bylo zjevno, že nelze beztrestně urážeti slavného vůdce Celerínyho z Papadočie. Chopte se jí! Rozkaz, skvostný generále. Lupečníci přiskočili k bratrům Edudantovi a Francimorovi, spoutali železnými řetězy a na nohým připjali olověnou kouli 50 kilogramů těžkou. To je zcela proti školnímu řádu. Teď, holoubkové, půjdete temnou chodbou, na jejímž konci je tajný knoflík. Ten stisknu a otevřou se padací dveře, které tvoří vchod do vězení 5 sáhů a 8 coulů hlubokého. Do tohoto vězení vás strčíme a dveře uzavřeme. Pěkná polízanice, bratře. Jsme sice vycvičeni v kouzelnickém umění, ale neznáme slova, která lámou okovy a otevírají dveře žaláře. Tak vidím, frau Cimore, že jsme ztraceni. Je konec svobodných dnů a temný je čas. Zní chechto čelářníků a drsný hlas. A jenom chlad tiché úpění přidrzlý písk od krys. V temnotě musíme mřít a krutý je hlad. A chtělo se nám tak žít a chtělo se smát. Ven z toho vězení jistě nenašel bys. Jenom král, ten kdyby přikázal. Jenom král, ten by nás rozvázal. Co však panovník ví, co ví o vězeních a o těch dobou, o těch dobou, co jsou. Je konec veselých cest a všech vlídných her. A strach už začal jsem lézt z těch černých děr. A jenom chlad, tiché úpění, přidrzlý písk od krys. Sám cestu ven z toho vězení jistě nenašel bys. Edudante, Edudante, vzpomněl jsem si na krále trpaslíků, který nás za skvělou hru na zeleném trávníku vyznamenal řádem Muchomůrky a Střevlíka. Slíbil nám přece svou milostivou pomoc v každém případě. To hned ověříme. Králi šišlimáku bohabojný. Čeho žádáte? Tvorové ličtí. Pohlejte na tyto okovy, vaše drobné veličenstvo. My jsem trápení, o pomoc vás vyzývám. Slíbil jsem vám pomoc v každé případnosti a slibu svému dostojím. Dobře tedy, nejdříve tlesknu. To je dobré kouzlo.
Je zde plno trpaslíků. Musím dát pozor, abych na některého nešlápl. Zbavte je pout! Hurá! Sláva! Jsme volní! Ale kde je král a jeho poddaní? Koukám, že zmizeli stejně rychle, jako se objevili. Nyní půjdeme osvobodit školní mládež. Nešlechetný celeriný kázalí pevně uzavřít do železných klecí, jako nějakou zvěř. Nyní vás mládež osvobodíme. Hurá! Ale ukročte svou radost. A čiňte, co vám bude přikázáno. A ticho, aby se loupežníci nevzbudili. Hurá! Zde v loupežnickém skladišti lupiči schromažďují odcizené zboží. Stojí tam také neméně než 50 nových motocyklů a každý ten stroj je opatřen pobočnou korbou pro pasažéra. Zmocněte se strojů a v tichosti je vyveďte před dům. Sidecary jsou opatřeny benzínem. Tedy nasedejte. A jedeme. Mně se zdá, jako by se mně zdálo, že něco drnčí. Oh, co by drnčelo, skvostný generále? Nic nedrnčí, leda, že tvoje vznešené hrdlo chrápe. Dobře, tedy tak. Kokrelin? Opravdu se mi zdá, jako by se mně zdálo, že něco drnčí. Co by drnčelo, skvostní generále? Sám chrápeš na celý barák a sebe samotného budíš. Promýšlíš, že chrápu, to kosi chrápu. Já opravdu myslím, že něco drnčí. Kokrhliny, lesky boží, kývol čask, u všech rohaty, zase se mi zdá, jako by se mi zdálo, že něco drnčí. Skvostní generále, pořád bouříš a nikomu spáti nedáš 1000 váter a hromů. Když ti říkám, že nic nedrnčí, ale brž ty ráčíš chrápati, pak buď spokojen. To je pořád vyrušování. Poslušně hlásím, skvostný generále, že naši zajatci se zmocnili motocyklů a pod vedením Edudanta a Francivora se dali na útěk. Co to slyší uši mé, peklo a zkáza, krucinál fagot Himmelherdek, nochamol hromděťok. Jak je to možné? Okamžitě nech se troubí poplach. Poplach! Nástup ve zbrani, osedlat koně! Čtyřstupem vpravo bok, vlevo čelem, k podstě zbraň, vlevo zatočit poklusem poklus, peklo a vítězství! Peklo a vítězství! Za chvilku budeme je mít ve své moci a pak těžce budou pykati za svou proradnost. Kupředu, moji věrní! Lupiči jsou nám v podách! Přidejte plyn! Přidejte, nebo nás doženou! Pobídněte koně v čval! Byl
jsem v té chvíli na dohled a viděl jsem, jak školní mládež přidala rychlosti a motocykly letěly dopředu jako šipky. Ale i loupežníci pobídli koně, aby dostihli své oběti. I byla cesta necesta, houštím a roštím, roklinami a úžlabinami, přes kopce i doliny, přes 7 potoků a 7 plotů. Pozor, loupežníci jsou na vpatách! Zdejte se, bídníci! Někdy! Přidejte plyn, školní mládeži, a tím zmizíme z očí! Pobídněte koně, žeňte se jako bouře, jako vichr, jako blesk! Už nás dohánějí, šovíře na dosah ruky. Ale zrychlit nemůžeme, neboť motory jsou rozpáleny a bojím se, že se zavaří. Mám vás, bídná verbeži, kéž vás stihne pomsta má. Veselých cest a všech líbných her. A strach už začal jsem lézt z těch černých děr. A jenom chlad i tiché úpění přidrzlý písk od krys. Sám cestu ven z toho vězení jistě nenašel bys. Edudante, edudante, vzpomněl jsem si na krále trpaslíků, který nás za skvělou hru na zeleném trávníku vyznamenal řádem muchomůrky a střevlíka. Slíbil nám přece svou milostivou pomoc v každém případě. To hned ověříme. Králi šišlimáku bohabojný. Tvorové ličtí. Pohleďte na tyto okovy, vaše drobné veličenstvo. Ve svém trápení o pomoc vás vyzýváme. Slíbil jsem vám pomoc v každé případnosti a slibu svému dostojím. Dobře tedy, nejdříve tlesknu. To je dobré kouzlo. Je zde plno trpaslíků, musím dát pozor, abych na některého nešlápl. Zbavte je pout! Hurá, sláva, jsme volní! Ale kde je král a jeho poddaní? Koukám, že zmizeli stejně rychle, jako se objevili. Nyní půjdeme osvobodit školní mládež. Nešlechetný celerený kázalí pevně uzavřít do železných klecí, jako nějakou zvěř. Nyní vás, mládež, osvobodíme. Hurá! Ale ukraďte svou radost. A čiňte, co vám bude přikázáno. A ticho, aby se loupežníci nevzbudili. Hurá! Zde v loupežnickém skladišti lupiči schromažďují odcizené zboží. Stojí tam také neméně než 50 nových motocyklů a každý ten stroj je opatřen pobočnou korbou pro pasažéra. Zmocněte se strojů a v tichosti je vyveďte před dům. Sidecary jsou opatřeny benzínem. Tedy nasedejte. A jedeme.
Ukrajiny? Mně se zdá, jako by se mně zdálo, že něco drnčí. Oh, co by drnčelo, skvostný generále? Nic nedrnčí, leda, že tvoje vznešené hrdlo chrápe. Dobře, tedy tak. Kokrelin, opravdu se mi zdá, jako by se mně zdálo, že něco drnčí. Co by drnčelo, skvostní generále? Sám chrápeš na celý barák a sebe samotného budíš. Pravíš-li, že chrápu, tak asi chrápu. Já opravdu myslím, že něco drnčí. Kokrelin, lesky boží, kýval čas. U všech rohaty zase se mi zdá, jako by se mi stálo, že něco drnčí. Skvostní generále, pořád bouříš a nikomu spátí nedáš 1000 láter a hromů. Ještě říkám, že nic nedrnčí, ale brž ty ráčíš chrápati, pak buď spokojen. To je pořád vyrušování. Poslušně hlásím, skvostný generále, že naši zajatci se zmocnili motocyklů a pod vedením Edudanta a Francivora se dali na útěk. Co to slyší uši mé, peklo a skáza, krucinál fagot himmel herdek, nochamol hrom děťok. Jak je to možné? Okamžitě nech se troubí poplach. Poplach! Nástup ve zbrani, osedlat koně! 4 stupem vpravo bok, vlevo čelem, k podstě zbraň, vlevo zatočit poklusem poklus, peklo a vítězství! Peklo a vítězství! Za chvilku budeme je mít ve své moci a pak těžce budou pikati za svou proradnost. Kupředu, moji věrní! Lupiči jsou na vodách! Přidejte plyn! Přidejte, nebo nás doženou! Pobídněte koně v čval! Byl jsem v té chvíli na dohled a viděl jsem, jak školní mládež přidala rychlosti a motocykly letěly dopředu jako šipky. Ale i loupežníci pobídli koně, aby dostihli své oběti. I byla cesta necesta, houštím a roštím, roklinami a úžlabinami, přes kopce i doliny, přes 7 potoků a 7 plotů. Pozor, loupežníci jsou na vpatách. Zdejte se, bídníci. Někdy. Přidejte plyn, školní mládeži, a tím zmizíme z očí. Pobídněte koně, žeňte se jako bouře, jako vichr, jako blesk. Už nás dohánějí, šoví, že na dosah ruky. Ale zrychlit nemůžeme, neboť motory jsou rozpáleny a bojím se, že se zavaří. Mám vás, bídná verbeži, kejž vás stihne pomsta má. A pod vedením Edudanta a Francivora se dali na útěk. Co to slyší uši mé, peklo a skáza, krucinál fagot himmel herdek,
tek, no chamol hrom děťok. Jak je to možné? Okamžitě nech se troubí poplach. Poplach, nástup ve zbrani, osedlat koně. Čtyřstupem vpravo bok, vlevo čelem, k podstě zbraň, vlevo zatočit poklusem poklus. Peklo a vítězství. Peklo a vítězství. Za chvilku budeme je mítit ve své moci a pak těžce budou pikati za svou proradnost. Kupředu, moji věrní! Lupiči jsou nám v podách! Přidejte plyn! Přidejte, nebo nás doženou! Pobídněte koně v čval! Byl jsem v té chvíli na dohled a viděl jsem, jak školní mládež přidala rychlosti a motocykly letěly dopředu jako šipky. Ale i loupežníci pobídli koně, aby dostihli své oběti. I byla cesta necesta, houštím a roštím, roklinami a úžlabinami, přes kopce i doliny, přes 7 potoků a 7 plotů. Pozor, loupežníci jsou na vpatách. Zdejte se, bídníci. Někdy. Přidejte plyn, školní mládeži, a tím zmizíme z očí. Pobídněte koně, žeňte se jako bouře, jako vichr, jako blesk. Už nás dohánějí, jsou již na dosah ruky. Ale zrychlit nemůžeme, neboť motory jsou rozpáleny a bojím se, že se zavaří. Mám vás, bídná vermeži, kéž vás stihne pomsta má. Loupežníci jsou na vpatách. Zdejte se, bídníci. Někdy. Přidejte plyn, školní mládeži, a tím zmizíme z očí. Pobídněte koně, žeňte se jako bouře, jako vichr, jako blesk. Už nás dohánějí, jsou již na dosah ruky. Ale zrychlit nemůžeme, neboť motory jsou rozpáleny a bojím se, že se zavaří. Mám vás, bídná vermeži, kéž vás stihne pomsta má. Když vás stihne pomsta má.